osobní vlak číslo 9107 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha u Říněme s odjezdem 6 hodin 31 minut je přistaven na nástupišti číslo 6 jižní část. Osobní vlak číslo 9107 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha u Říněme odjezdem 6 hodin 31 minut, odjede od nástupiště číslo 6, jižní část. Osobní vlak číslo 9109 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha u Říněme s odjezdem 7 hodin 1 minutu je přistaven nástupiště číslo 6, jižní část. Osobní vlak číslo 9109 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha u Říněme s odjezdem 7 hodin 1 minutu odjede od nástupiště číslo 6 jižní část.